Další díl tišnovských hudebních střípků, které jsem pro vás připravil, má sváteční a vánoční atmosféru. Uvidíte se střih vystoupení tišnovského komorního orchestru společně s komorním smíšeným sborem Kantila Křtiny. Tento vánoční koncert se konal na svatého Štěpána v tišnovském kostele svatého Václava. Úvodní část zahájil samostatně tišnovský komorní orchestr. Tišnovský komorní orchestr a vánoční koncerty, jak je tahle ta tradice dlouhá? Já myslím, že můžeme odpovědně říct, že posledních asi tak 5 let, kromě našich tradičních květnových koncertů, takzvaně na závěr sezóny Městského kulturního střediska, které hrajeme prakticky od našeho vzniku už více než 15 let, jsme byli osloveni radnici, zda bychom mohli uspořádat koncert i vánoční, to znamená na svatého Štěpána v kostele svatého Václava. Posledních asi tak těch 5 let se snažíme připravit nějaký vánoční program. Je to otázka toho vánočního repertoáru, věcí nebo skladeb, které se svým charakterem na Vánoce hodí. No i repertoárové nebo nástrojové obsazení hraje svou roli, například dechová sekce. A v neposlední řadě se snažíme zpestřit tu dramaturgii vánočních koncertů tím, že přizveme buď solisty, kamarády, známé zpěváky nebo na solisty na solové nástroje a nebo sbory. Kolika málo minutách a za potlesku zaplněného tišnovského kostela nastoupil komorní smíšený sbor Kantila Křtiny. Pěvecký sbor ze Křtin a tišnovský komorní orchestr, tahle ta spolupráce je cílená nebo náhodná, jak jste se spolu dali dohromady? Já myslím, že je cíleně náhodná. Dali jsme se dohromady díky kolegiálním a známým vazbám mezi naším panem dirigentem Vítem Marečkem a sbormistrem smíšeného peveckého sboru Kantila ze Křtin u Brna. A domluvili jsme se vlastně na vánoční koncert, řekl bych, za 5 minut do 12, to znamená někdy v listopadu, protože oni nacvičovali pro letošní rok Pavlicovu mši Missa Brevis. My jsme tutéž skladbu provozovali asi tak před 2 lety s Královopolským sborem. Dokonce jsme na vánočním koncertě před některými těmi 2 lety tady v Tišnově křtili CDčko, na které jsme tu mši nahráli. Takže pro nás to bylo stručně jednoduše opakování. Pozvali jsme dechy, pozvali jsme zpěváky a myslím si, že vánoční koncert se vydařil a že se lidem líbil. Koncem roku se většinou bilancuje, vzpomíná se na ty největší úspěchy, takže u tak známého hudebního tělesa, jakým tišnovský komorní orchestr bezesporu je, nemůže být jinak. Ještě samozřejmě zmíním vaši spolupráci s některými známými osobnostmi české hudební scény. Na koho byste si tak vzpomněl, nebo na koho asi nejlépe vzpomínáte z těch slavných, se kterými jste spolupracovali? Tak občas se skutečně přihodí, že můžeme
můžeme si zahrát s někým opravdu známým, populárním. Minulý rok jsme zabrousili s jedním italským zpěvákem do vod opery, což pro nás bylo tedy opravdu velice mimořádné, ale myslím si, že za ta léta si asi i kolegové pochvalovali spolupráci dvou koncertů, v podobě dvou koncertů s Václavem Hudečkem. Ten letos oslavil 60. narozeniny, kulaté, to velké výročí oslavil spoustou koncertů. Měl jsem ho možnost slyšet v různých interview v televizi a v rádiu a určitě mě dají posluchači za pravdu, že to je člověk velice příjemný, milý, skromný a taky ta jeho spolupráce tomu odpovídala. Orchestru budou za pár let slavit krásné kulatiny. Všichni tedy doufáme a věříme, že tomu tak i bude. V roce 2006 jste oslavili 10 let od vzniku Tišnovského komorního orchestru. Personální obsazení nějak zásadně se měnilo, nebo víceméně jste pořád od té doby tak nějak stejně? Já myslím, že jsme pořád od té doby jakž tak stejně. Samozřejmě jsme neprofesionální, jsme amatérský orchestr, to znamená, že zvláště tedy kolegyně hlavně mají malé děti, odchází na mateřskou dovolenou, přichází z ní. Takže já myslím, že všichni, kdo si chtějí zahrát a chtějí provozovat hudbu na naší úrovni, tak jsou v orchestru spokojení a zahrají si. Samozřejmě se nebrádíme komukoliv, kdo přijde a chce si zahrát, může. Celou hodinu se v zaplněném kostele, který má mimochodem i výbornou akustiku, linulý tóny skladeb od Giacoma de Bayona, Johanna Sebastiana Bacha, Miroslava Příhody anebo Jiřího Pavlici. Jak se ale říká, i všechno krásné jednou skončí, takže mi nezbylo, než popřát hodně zdaru do nového roku a do další práce. Myslím si, že za všechny, kteří tady dnes v podvečer byli v Tišnovském kostele, že si to vaše vystoupení velice užili, bylo to opravdu nádherné a já za Tišnovskou televizi popřeji Tišnovskému komornímu orchestru do toho nového roku hodně štěstí a ať vám to ladí. Děkujeme. My příští rok budeme existovat asi tak těch 17 let, ono totiž datum vzniku orchestru není pevně dáno, protože opravdu vznikl orchestr z toho, že si chtěli lidi zahrát spolu. Postupně se to dostalo až do dnešní podoby, takže děkujeme za přání, my se vynasnažíme připravit nový program a snad do toho 20. našeho výročí v roce 2016 šťastně dohrajeme. Vánoční vystoupení Tišnovského komorního orchestru, tentokrát spolu s komorním smíšeným sborem Kantila Křtiny, bylo jako každý rok opravdu nádherné. Důstojným způsobem uctilo sváteční vánoční atmosféru a všichni účinkující byli závěrem oceněni zaslouženým a dlouhým potleskem. Všichni se budeme těšit zase za rok. No a závěrem i ode mě přijměte přání štěstí, zdraví, pracovních i osobních úspěchů v novém roce 2013.